Tak nám venku zase pršelo, jak neobvykle. Čau, Halí! Nazdar, Henry! Ty jo, Halí, v čem jsi to ležel? Echo! Henry, co se šklebíš? Kuk, ty jsi zlatý. Ty, mpe, tady je seno, musíš počkat. Musíš počkat. Já vám ukážu, tady je super vychytávku, co udělali rodiče. Tady je normálně stará truhla a do toho si jenom nacpe seno a překryje se to síťkou. Tím pádem si to nevyžerou tak rychle, musí si to vybírat. No i když Henry si tam vždycky najde nějakou cestičku. Tak jdu koníku vyházet, teda já už jsem trochu vyházela, tak musím jim tady udělat hezky, je tady mám čistka, tak se jim tady čistinka. Tady box mají už hezky uklizený, už mi zbývají jenom pavučiny. To byl skok jak blázen teda. Zkoušky focení. Jak se ti vysmívá. Tak jdem na louku, ne? Hážeš si bičík po hlavě. Henry, co ty tady zastřihávaš stromky? Tak máme focení s fotografiím. No, počkej. Hej, ne. Harry, hop. No, Harry se zrovna nedívám, tak to si skačete, co? Hej, to nemám.